Zdravím vás, milí beraní, a vítám vás u vaší karetní predikce na měsíc srpen 2020. V tomto karetním výkladu jsem se zaměřila na to, jaké se budou projevovat energie v životech zrozenců ve znamení berana v měsíci srpnu 2020. Vaší ústřední kartou je desítka pohárů. Ta symbolizuje jakési naplnění na všech úrovních, nejvíce však na té emocionální úrovni. Znamená harmonii a vyrovnanost, klidný a spokojený život a štěstí celkově ve vašem životě. Na nevědomé úrovni vnímám, že u některých jedinců dojde k vyrovnávání karmy. Někteří budou sklízet i dharmu a ti, kteří zatím ještě nezrušili svoje programy, které je omezují a které je nepouští dál do těch nových energií, tak pro ty mám tady doporučení, aby to udělali, protože budou zkrátka sklízet to, co zaseli. A nefunkční staré programy, které se většinou týkají nějakých rodových omezení, tak je dobré skutečně propustit, vyrušit, aby v tom vašem životě vám nestály právě v cestě za tím vaším vysněným štěstím. Ta desítka pohárů také ukazuje na to, že už jste na sobě hodně pracovali a proto já vnímám pouze u některých jedinců, že je potřeba, aby něco změnili a změnili úhel pohledu na ty svoje věci, na ten svůj život, na tu situaci. Zkrátka chce se po vás, abyste se dostali do pozice, která bude k vašemu prospěchu. Ale jak říkám, je to vzkaz pouze pro některé jedince. Jinak ale je dobře, že na sobě pracujete, a že jste se naučili používat i to vaše srdce. Protože na nevědomé úrovni máte právě kartu Spravedlnost a ta má zavázané oči, protože nepotřebuje svýma fyzickýma očima vidět a vnímat tu situaci kolem sebe, ale ona se naciťuje právě svým srdcem a přesně ví, kde ta pravda potom stojí. Ve vědomí je tady právě ta karta Vyselce, ale jak říkám, mně to přijde, že to je jenom specificky pro někoho, že je potřeba změnit úhel pohledu, protože ten Vyselec, to je v podstatě člověk, který visí za nohu, je pověšen na stromě a má takový měšec a z toho měšce se mu sypou peníze, mince. A vaším úkolem je právě otočit tady tu pozici a dívat se na ten svět z jiného úhlu pohledu. Co byste měli tady v té situaci pochopit, tak vy byste se měli naučit správně míchat ingredience, které jsou zdánlivě neslučitelných forem. Máte tady kartu mírnosti a na ní je nádherná andělská bytost, která přelévá nějaké esence z jedné nádoby do druhé. Jedna nádoba je stříbrná, ta představuje ženskou energii a ženský element, a jedna nádoba je zlatá a ona právě z té stříbrné nádoby přelévá do té zlaté. Jo, a to jsem neřekla, ta zlatá představuje zase mužský element, takže tady se míchá ženská a mužská energie. Jde mi sem pro některé vzkaz, naučte se
pracovat se svým vnitřním mužem, se svojí vnitřní ženou. Dále je na té kartě zobrazená duha. A duha vzniká právě, když se smíchá slunce a voda. Jo? Nebo oheň a voda, slunce a déšť. Slunce je ta mužská energie a déšť je ta ženská energie. To jsou dva různé elementy. Takže naučte se najít ten správný poměr zdánlivě neslučitelných věcí. Je to o jakési mistrovské alchymii. A když toto dokážete, tak se vám podaří vytvořit nádherné dílo. Vy už teď se někteří na to vaše dílo připravujete. Vy už máte možná v šuplíku schované nějaké vaše plány a jenom čekáte, až bude vhodná doba tento projekt pustit do světa. Věřím tomu, že mnohým z vás se to skutečně v tom měsíci srpnu podaří. Tak posuneme se na další výklad. Ten nám ukazuje hlubší vhled do energií v měsíci srpnu. A tady vám ústřední kartu ukazuje karta morálka. To jsou vlastně ošozen taroty. A karta morálka je o jakémsi zdánlivém, strukturovaném, až bych řekla, až nemocném postoji vůči světu, ale také vůči sobě. Takže po vás se bude chtít, berani, abyste přestali být zkostnatělí a přestali být natolik zásadový, že vás to omezuje v tom dalším pohybu vpřed. Usekněte všechny zhnilé pahýly od těch vašich kvalitních stabilních kořenů, aby ten váš strom života mohl krásně růst a rozvíjet se. Na nevědomé úrovni vám vyšla karta do nitra, a ta vás nabádá k tomu, abyste se naučili sklidnit a stišit a vystoupit ze své hlavy a sestoupit malinko níž do svého srdce. A naučili se vnímat jenom sami sebe. Možná, že ze začátku někteří uslyšíte nějaké hlasy, které vám tam budou kdo ví, co našeptávat, ale zkuste se koncentrovat na svůj dech a vnímejte jak nádech, tak výdech, abyste se dostali do přítomného okamžiku. A tady ty myšlenky, které vás různě omezují, aby vás neobtěžovaly. A teprve potom se můžete propojit se svým srdcem a se svojí duší. A teprve potom můžete nalézt odpovědi na některé vaše otázky. Je to všechno jakýsi cvik, takže nečekejte, že vám to půjde hned. Ti, co na sobě už pracují delší dobu, tak těm to půjde hned. Ale ti, co na sobě teprve začínají pracovat, tak mějte trochu trpělivosti a zkoušejte to. Uvidíte, že nakonec se dokážete krásně stišit a dokážete naslouchat sami sobě a té svojí duši. Ve vědomí se vám ukazuje karta s názvem Cesta. Velice krásná karta, která ukazuje na to, že člověk tím svým životem jde po jakési pomyslné cestě, která v podstatě nikdy nekončí, protože já tu vnímám takové poselství, abyste se nehnali zbytečně za nějakými cíly, protože když ty cíle ve finále dosáhnete,
tak všechno na té vaší cestě ztratíte a v tom cíli budete stát jenom tak nazí, bez ničeho. Tak bych pro vás měla takové doporučení, abyste vnímali tu vaši cestu jako obohacující, jako příležitost k tomu, abyste se naučili něco nového, protože když půjdete pěkně schůdeček po schůdečku, vy dojdete k tomu svému cíli, ale stejně je potom potřeba dát si zase nové cíle. Dávat si hlavně cíle, kterých jste schopni dosáhnout. Právě poděkujte na té cestě všem lidem, které potkáte v tom vašem životě. Poděkujte za situace, které můžete prožít, které můžete zažít, protože všechno to vás obohacuje a posunuje dál a dál. Co byste měli pochopit? Tak tady máte kartu břemeno, to je moc hezké, no. V podstatě někteří, kteří kráčíte po té vaší cestě, tak si nesete sebou břemena, která vám vůbec nenáleží. Zkrátka, dáváte si na svoje bedra zodpovědnost, která přísluší úplně někomu jinému. A po vás se tady chce, po některých, abyste tady ty břemena, nebo tady ty starosti a tady tu zodpovědnost, která vám nepatří, odložili, abyste je vůbec na sebe nebrali. Protože vaše cesta je jenom vaše cesta a pokud vy si na sebe budete klást nějaká břemena, tak nebudete žít ten svůj vlastní život a nepůjdete po té svojí vlastní cestě, ale půjdete také po cestě někoho jiného a tam hrozí, že z té vaší skutečné cesty sejdete. Takže tady jenom takové upozornění pro některé jedince. To, co vám nepatří, odložte. Už je nejvyšší čas to odložit. A finální karta je nádherná, má název Splývání s proudem. A u té karty já vnímám to, že když vy dovolíte tomu životu, aby vás zanesl tam, kde vás potřebuje mít, tak získáte tak cenné zkušenosti, které vás obohatí na té vaší životní cestě natolik, že ve finále stanete na nejvyšším mistrovském stupínku. Staňte se proto na chvilku vodou a dovolte si být jenom tak, zkrátka v tom přítomném okamžiku, teď a tady, jenom tak být. Tak, milí berani, to by bylo ode mne všechno. Věřím, že v obou těchto výkladech někteří z vás naleznou řešení svojí současné situace a že tyto přínosné informace dobře zúročí také ve svém životě. Výklady karet provádím výhradně intuitivně. Tento výklad je obecný a rozhodně není tak podrobný a přesný, jako je výklad pro jednotlivce. Výklady karet dělám převážně online po telefonu. Každému z mých klientů výklad karet nahrávám na diktafon ve formátu MP3, aby si mohli zpětně všechno poslechnout. Je to proto, že člověk si většinou při samotném výkladu nepamatuje klíčová doporučení a cenné informace, které ode mě uslyší. Proto poskytuji svým klientům tento bonus, který je zdarma. Na prázdniny jsem pro vás připravila dárek v podobě mega akce na hodinový výklad starotových a doplňkových karet pro jednotlivce. Tento hodinový výklad poskytuji pouze za cenu 490 korun nyní o prázdninách, tedy
do konce 31. srpna 2020. Podrobnosti naleznete na mých webových stránkách www.harmonizace-caker.cz a nebo www.lécivé-obrazy.cz v menu v nabídce poradenství a v sekci karmické výklady karet. Měla bych na vás prosbu, abyste mi objednávky posílali výhradně na mail harmonizace-caker@seznam.cz, protože ani Facebook, ani Messenger nejsou oficiální a naším státem uznanou obchodně právní formou. Děkuji moc za pochopení. A na závěr bych vám všem chtěla poděkovat za vaši pozornost, hlavně za vaši podporu, kterou mi dodáváte. Děkuji vám také za vaše komentáře, reakce, recenze a doporučení, e-maily, objednávky, lajky a odběry tohoto YouTube kanálu. A budu se opět na vás těšit u dalších mých výkladů a predikcí tarotových a nebo doplňkových karet naslyšenou. Přeji vám krásný a hojností naplněný měsíc srpen 2020. S láskou a úctou, Jana Arkana.